příležitost až do prázdné branky. Hlava si skvěle vybrusila. Matoušek efektivně i efektně. Balážovi zpátky hlava, po něm už je tu opět šance a výborný Matoušek. Je možná škoda pro Piráty teď, ale chybná rozehrávka domácích a velká šance. Teď je tu ještě první gól zápasu, který dává Tomáš Pitule. A chomutovští Piráti se tak dostávají do vedení. Troufnu si říct, být tam útočník, tak je to 1-1. Kachyňa, teď už je to 1-1. Teď už je to gól, protože Ondřej Kachyňa nachytal Pavláta na hruškách. Krásná přihrávka na Bambulu. Podražena tohle bude asi, je to tak, trestné střílení, tak pozor. Seman versus Pavlát, za stavu 1-1 ve druhé třetině. Pitule. A teď další velmi hezký zákrok Matouška. Majzla, kterou teď předváděli oba celky. Ale teď je to 3-1, pozor, opět tam domácí propadli. A je to nakonec gól, tak to je neskutečná branka, které teď hosté docílili přeslovce toho, aby se rozhodně při vlastním oslabení nemělo stávat. Pitule stloukal, nabral dobrou rychlost, no a Bednář nepokoj. A další šance, tam se to Pirátům líbí a nakonec je to gól do odkryté klece Chomutovští. Toto utkání zvítězí.